kohorný asistent Koukajal, jako druhý asistent Šťastný Vít. Delegátem fotbalové asociace České republiky a Pavel Antona je za masé rozpůjčího oddělu pán Vára Pavel. Trenér rozpůjčího oddělu městního utkání, domácí oddělu oddělu městního utkání, vyvíjí skupinu B, 18. kola, tuto sestavu. Číslo 23, Marina Patrik, číslo. Výborně, jdeme tam, pojď Josef!